Já vás zdravím. Dneska jsem se rozhodla, že vás provedu po zahradě. Tady vidíte vlevo bambusy. A jdeme na to. Tady vlevo máme kompost, kam vyhazujeme slupky, všechno, co je kompostovatelné a vytváříme zeminu. Miluji, když prská sníh. Tady máme postýlky a jdeme společně do hubhausu. Nám svítí svíčky, abychom tady měli furt příjemně. Ještě tady vidíme nějakou zeleninu, kapustu, mangold už tak povotrhanej, mrkve. Tady jsou menší mrkvičky. To jsou takovýhle baby pro děti.